Kořínky pro taťku Šmoulu! Kořínky pro taťku Šmoulu! Kořínky pro taťku Šmoulu! Kořínky pro taťku Šmoulu! Kořínky! Jejda, páni! Pořád mi tu překáží ty kameny! Co? Proč? Proč to jsem já? Ale můj krumpáč není rozbitý! Hloupý kámen! Wow! Kořínky pro taťku Šmoulu! Kořínky pro... No, jejda! Tohle ten kámen ukázal! On snad vidí věci ještě předtím, než se stanou! Počkejte, až to řeknu taťkovi Šmoulovi! Ten bude tak šťastný! Kámen? Jo, právě jsem sbíral kořínky! Nešiko, dnes nemám nejšťastnější den. Protéká mi střecha a tím se mi zničilo několik vzácných kořínků na lektvary. Doufal jsem, že mi přineseš něco víc než jen tohle. Promiň, taťko Šmoulo, ale ten kámen je nejspíš kouzelný. Teď ne, Nešiko. Mám spoustu práce. Jasně, taťko Šmoulo. Lenochu, Lenochu, koukni na můj kámen. Co, kde, kámen? Jo, říká budoucnost. Budoucnost? Ty sníš, viď? Já jsem taky snil, dokud si mě nevzbudil. Fešáku, chceš vidět něco šmoulovatýho? Už vidím, děkuji. A? Mrzoute, chtěl bys vidět můj kámen, říká budoucnost. Nemám rád budoucnost. Jejda. Hele, už zase to dělá. Ale to je mlsoun a vyhazuje všechny svoje dobroty. Hele, Šmoulové, hádejte, co bude. Předpovídám, že mlsoun vyhodí všechny svoje dobroty. Že mlsoun vyhodí svoje dobroty, ha, blábol. Nešiko, nech ti mě rozesmát. Růza, fuj, nechutné, blé. Tomu nevěřím. Mlsoune, co pak si úplně zešmoulil? Ne, jen jsem upekl tyhle koláčky se solí místo s cukrem. Jsou na vyhození. Vidíte? A tohle můj kámen předpověděl. Nešiko, ukaž mi ten kámen. Jo, mě taky, mě taky. Já nic nevidím. Já taky ne. Myslím, že to byla jenom šťastná náhoda. Ne, to nebyla. Už zase. Vidím chaloupku Šmoulinky. Propadá se do země. To je směšné, Šmoulinčina chaloupka je perfektně ušmoulená. Já to vím, kopal jsem tam totiž sklep. Opravdu? A dal si tam ty nosníky? Jaké nosníky? Děkuju ti pěkně, Siláku. To je šmoulovat, je úžasný. Nešiko, co v tom kameně ještě vidíš? Jo, ukáž. Já nic nevidím. Co se tu u všech šmoulů děje? To ten kámen, taťko Šmoulo. Přečmoulovává budoucnost. Už jsem o tom někdy slyšel. Ano, teď si to uvědomuju. Někdo nedávno objevil nějaký kámen, který prý umí předvídat budoucnost. To já? Jo, to jsem byl já. Doufám, že je dostatečně neškodný. Moji šmoulové, vaše budoucnost bude taková, jakou si ji uděláte, a ne jakou ji uvidíte v kameni. Ano, taťko Šmoulo. Tak se tím nenech úplně strhnout. Já ne, taťko Šmoulo. My taky ne, taťko Šmoulo. Jak vypadá moje budoucnost? Ne, nedím se tím. Moment, taťka Šmoula říkal, abychom se tím nějak nenechali strhnout. Pojď, Nešiko, odvedu tě raději domů. Přesně tak, jak by to chtěl taťka Šmoula. Tak rychle zeptej se kamene na moji budoucnost, musím to vědět. Ale koumáku, on neodpovídá na otázky. Co? Neodpovídá? Tak proč si mě sem tedy zatáhl? Já jsem velmi zaměstnaný, Šmoula. Ahoj, Nešiko, udělal jsem na ten kámen přenosný obal. Co ví o mé budoucnosti? To jsem by šmouloval jen pro tebe. A rád bych se dozvěděl něco o mé budoucnosti. Nešiko, upekl jsem ti tvůj oblíbený několika vrství dort. Tady máš moje oblíbené zrcadlo. Tady je můj oblíbený já. Tak moment, jako Nešikův agent a zástupce... Cože? Tu mám krátký seznam pravidel. Za prvé, všechny žádosti musí nejprve jít přes koumáka. Za druhé, všechny dary musí být předávány mně, koumákovi. A mlsoune... V tom šmoulodortu mám rád víc skořice. Za třetí...
právě porušili třetí pravidlo. Jaká je má budoucnost? Nejdřív řekni budoucnost, mě. Mě. Je první. Šmoulové, vyhoďte ten kámen. Je třeba našmoulit dřevo, postarat se o úrodu a spousta další práce. A nevracejte se, dokud to nebude všechno ušmoulované. Chce to víc z kořice. Pomoc! Pomoc! A je to. Klidně si ty svý modrý plíce vykřič. Rychle, Šmoulové, musíme něco udělat. Ale co? Zeptejte se Nešiky. Jo, správně. Co říká ten tvůj kámen? No, tady já. Jejda, vidím Šmoulinku zpátky ve vesnici. V pořádku a vyšmoulenou. Bezva, to je úleva. Neboj se, Šmoulinko, už brzo budeš v pořádku. Uvidíme se ve vesnici. Šmoulové, neopouštějte mě. Pomoc! A je-li něco lepšího než kyselá okurka, tak je to jedině šmoula. To si můžeš zkusit, koukej mě pustit. Jak je, Libo? Teď jsem tedy vážně naložena. Moment, možná tu nějaká možnost úniku je. Šmoulinka, ona utíká. Hned se vrať zpátky, ty malej modrej hade. Pojďte sem, moji šmoulové. Mám pro vás důležité oznámení, ale kde je Šmoulinka? To chytil Gargamel. Cože? Brzy bude zpátky. Ukázal to Nešikův kámen. Jo, jasně, on to viděl v tom kameni. Což pak jste se všichni zešmoulili? Musíme ji zachránit, rychle. Pojďte za mnou a... Teďko, Šmoulo! Šmoulinko? Přesně, jak to předpověděl ten kámen. Už je zpátky. Jo, ale ne díky vám, Šmoulové. Tohle už zašlo příliš daleko. Nešiko, dej mi ten kámen. Tady je, taťko Šmoulo. Teď to moje oznámení a není to dobrá zpráva. Podle mých propočtů nás brzy zasáhne příšerná bouře. Musím rychle na louky, abych nashromáždil vzácné pily dřív, než začne pršet. Koumák s Nešikou opraví mou děravou střechu. Ano, taťko Šmoulo. Vy ostatní pomůžete farmářovi sklidit úrodu, jinak nám ta bouře všechno zničí. Takže šmoulujte rychle. Ano, taťko Šmoulo. Koumáku, co budeš dělat, až budu záplatovat střechu? Těžkou práci. Budu držet celý ten žebřík jenom já sám. Víš, jsi opravdový modrý kámoš. Jejda, tamhle je můj kámen. Ahoj, kamínku. Oh, koumáku, můj kámen říká, že nás čeká jen modrá obloha. Modrá obloha, takže nebude pršet. A když nebude pršet, střecha může počkat a úroda taky. Řekneme to ostatním a uděláme si piknik. Říkal jsem ti, že bude hezky slunečno, Šmoulinko. Nešikův kámen nelže. Slunečná obloha? A jak říkáš tomuhle? No, ne, pusté mraky. Hej, můj kulač! Že prej, sluníčko, co koumáku? Tak ti teda moc děkujeme, ale, koumáku. Ale ten dešť přestane, kamen to říkal. Řekni jim to, Nešiko. Nešiko, nemůžeš mi přece opustit. Taky moknu. Kromě toho bychom raději měli opravit tu střechu taťky Šmouly.